Dámy a pánové, vítejte na briefingu k návrhu novely zákona o pojistném na veřejné zdravotní pojištění. Tento návrh budeme v pondělí předkládat vládě. Vítám ministra zdravotnictví Svatopluka Němečka, dobrý den. Dobrý den. A náměstka pro zdravotní pojištění Toma Filipa, dobrý den. Dobrý den. A prosím pana ministra o úvodní slovo. Dobrý den, vážené dámy a pánové, dovolte mi, abych stručně přiblížil obsah té novely. Jde v podstatě o změnu systému přerozdělování pojistného mezi zdravotními pojišťovnami, který je v současné době postaven pouze na údaji o věku toho pojištěnce a jeho pohlaví, s tím, že tedy by měl zajišťovat to, že starší a nemocnější pojištěnci jsou více těm zdravotním pojišťovnám placeni v rámci tohoto přerozdělování. Nicméně se ukazuje, že tento způsob není úplně přesný a ne vždycky odráží skutečnou nemocnost v rámci té populace. Proto my tam přidáváme další princip, který by měl mnohem více vystihovat výskyt chronického onemocnění v populaci, a to je princip, který přepočítává průměrnou spotřebu léčiv v těch jednotlivých skupinách. Domníváme se, že by to mělo vést k tomu, že zdravotní pojišťovny budou mít zájem o takovéto pojištěnce. To znamená, lidé, kteří jsou vážně nemocní, chronicky nemocní, mají větší spotřebu léčiv a větší spotřebu zdravotní péče, tak paradoxně budou pro zdravotní pojišťovny zajímavé. A vlastně způsob, kterým budou moci zdravotní pojišťovny snížit náklady na čerpání péče u těchto osob, budou dlouhodobé programy pro chronicky nemocné. To znamená, když pojišťovna zajistí, že se o toho pacienta bude celý systém lépe starat, bude předcházet komplikacím, tak na tom i ušetří. Takže myslíme si, že tento návrh jde správným směrem. Není to návrh, který by byl v Evropě ojedinělý, a myslíme si, že to zase zajistí skutečně nemocným lidem lepší dostupnost péče a lepší dostupnost služeb. Děkuji, pane ministře, a kde tady pan náměstek? Tak já jsem připraven především na otázky, nicméně ještě bych dovolil si doplnit pana ministra. Jde o to, že jsou tam vlastně dvě takové hlavní zásady. První zásada je, že se budou kompenzovat pojišťovnám mimořádně drazí pacienti, to znamená, když pojišťovna ve svém kmeni bude mít nějakého mimořádně drahého pacienta, to riziko bude rozloženo mezi všechny pojišťovny, budou ho sdílet, což je samozřejmě pro toho pacienta výhodou, pro tu pojišťovnu nebude takovou zátěží, čili ta pojišťovna mu poskytne, co bude potřeba, nebo respektive co nejvíc, co bude potřeba. Druhý ten systém je, že vlastně vytváříme nové nákladové skupiny, tak jak řekl pan ministr, podle spotřeby léků. To znamená, jsou některé choroby, které mohou být léčeny do určité míry jednodušším způsobem, jednoduššími a levnějšími léky a od určitého stupně třeba dražšími léky, například po biologické léčbě. A tam samozřejmě tyto skupiny je potřeba diferencovat a zase jiným způsobem v rámci toho přerozdělení k ním přistupovat tak, aby pro tu pojišťovnu byly zajímavý, respektive aby pro ně nebyly zatěžující, a tím pádem neměla ta pojišťovna jakkoliv tendenci se jich třeba zbavovat. Samozřejmě, že to má vliv i na to, že jestliže ten pacient bude dobře léčen, bude pro tu pojišťovnu vlastně v důsledku levnější, takže bude ta pojišťovna, bude v zájmu té pojišťovny, aby pacienti byli léčeni co nejlépe. Děkuji. Děkuji, pane náměstku, pan ministr ještě. Vážené dámy a pánové, já bych chtěl využít této příležitosti a vaším prostřednictvím bych chtěl poblahopřát všem zaměstnancům ve zdravotnictví, lékařům, sestřičkám a všem ostatním za zatím historicky nejlepší výsledek výzkumu veřejného mínění, které provedla agentura CVVM, podle kterého se ukazuje, že občané České republiky jsou rekordně spokojeni s tím, jak funguje české zdravotnictví. Myslím si, že mnohdy se ve zdravotnictví potýkáme ne vždy s dobrými zprávami, ale je vidět, že systém jako celek funguje, že občané to vnímají a že to vyjádřili rekordní spokojeností, která, jestli se nepletu, dosáhla výše 52%. Děkuji, pane ministře, a prostor pro vaše dotazy. Prosím. Pane ministře, dobrý den, dobrý den, děkuji, že se nám povedete. Vy jste ten návrh už nějak předjednal s vašimi koaličními partnery, jak očekáváte tu debatu na jednání? Ten návrh procházel standardním legislativním procesem, to znamená, po jeho vytvoření prošel vnitřním připomínkovým řízením zde na ministerstvu a byl dán k dispozici organizacím, které ve zdravotnictví se pohybují, ale prošel i mezirezortem, to znamená, vyjadřovala se k němu všechna ministerstva.
a pokud jsem informován, tak žádné z těchto ministerstev nevyjádřilo jakoukoliv námitku, jakýkoliv rozpor s tímto návrhem. To podle mě jasně signalizuje, že ten návrh bude mít podporu ve vládě a že není v žádném případě kontroverzní. Děkuji, ČTK, prosím. Já jsem se chtěla zeptat na dvě věci. Jednak na finanční dopady toho návrhu. Když tedy dostanou zdravotní pojišťovny víc, dostanou všechny nebo některé, podle čeho se to, a jestli tedy pro celý systém to bude vyrovnané nebo vstoupnou náklady. A druhé, když máte tyto chronické pacienty vlastně byly zohledněny v péči pojišťoven, budete mít i lidi, kteří se o ně budou starat, protože z nemocnic přichází informace, že chybějí sestry. Nemáte pořád zákon o vzdělávání sester, jak to bude? Děkuju. Já vám odpovím na tu druhou otázku týkající se sester, protože myslím si, že došlo k velkému posunu v rámci ministerstva. Rád o tom poinformuju, co se týče těch finančních dopadů. Poprosím pana náměstka. Tak, co se týče finančních dopadů, tak z hlediska systému tam bohužel nebude víc finančních prostředků. Tady se bavíme o přerozdělení. Přerozdělení mezi jednotlivými zdravotními pojišťovnami. To přerozdělení, tak jak zatím odhadujeme, nebude mít nějaký obrovský vliv. Bude to asi 200 až 400 milionů, které se budou přesouvat mezi jednotlivými pojišťovnami a které vlastně budou znamenat ten spolupodíl na těch nejtěžších pacientech a na těch chronických pacientech. Čili myslím si, že to pro ani menší, ani pro naši největší zdravotní pojišťovnu VZP nebude mít žádný veliký finanční dopad, ale bude to především ten motivační dopad, který si od toho slibujeme. Prosím, pane ministře. Děkuju. Já bych odpověděl na ten dotaz týkající se vzdělávání, protože v podstatě vidíme dvě dlouhodobé cesty řešení nedostatku personálu v některých zdravotnických zařízeních. To je zvyšování finančního hodnocení. O to se poctivě snažíme s možnostmi, které máme a které nám státní rozpočet umožní. Letos k 1. lednu to už bylo po druhé zvýšení tarifních platů lékařů i sester ostatních zaměstnanců v nemocnicích o 5%, to znamená během tohoto druhého roku již dohromady 10%, ale velkým problémem je, o tom jsme hovořili, že je to věc, kterou chceme změnit, to je změna systému vzdělávání. A to jak u lékařů, tak u zdravotních sester. Minulý týden, ve čtvrtek, jestli se nepletu, tak v rámci legislativní rada vlády usuzovala náš zákon číslo 95 týkající se postgraduálního vzdělávání lékařů. V podstatě bez jakýchkoliv problémů ten návrh byl schválen a já věřím, že bude velmi rychle projednán ve vládě a že se dostane ještě na únorovou schůzi poslanecké sněmovny. Druhá věc je, a tady musím říct, že to bylo trochu komplikovanější, to je zákon číslo 96 týkající se vzdělávání zdravotních sester, protože nebyla elementární shoda mezi samotnými sestrami, jak má to vzdělávání vypadat. Vy víte, že došlo ke změnám standardního systému středoškolského, který jsme měli. V podstatě v současnosti sestra by měla plnohodnotné kompetence, tak musí mít vysokou školu. De facto to znamená, že musí studovat 7 let a je to jeden z těch důvodů, proč nám sestry utíkají a nevracejí se zpátky do nemocnic. My jsme tedy se snažili nalézt nějaký konsenzus, ten se úplně nepovedl. Já jsem se pak rozhodl do toho vstoupit, řekněme, už ke konci tohoto procesu, protože si myslím, že tu situaci je třeba řešit rychle. A já jsem velmi rád, že podle mého názoru jsme našli řešení, které umožní ten systém změnit. A ten systém bych nazval, že je to systém 4+1. To znamená, že základem zůstane studium na středních zdravotních školách, po jehož absolutorium ten absolvent nebude mít titul zdravotnického asistenta, jak je to v současnosti, ale pracovně je tam návrh, aby se nazýval praktickou sestrou, s tím, že bude následovat rok dalšího studia na vyšší odborné škole, po této by absolvent měl mít titul všeobecná sestra a měl by mít prakticky všechny samostatné kompetence zdravotní sestry. Znamená to i to, že i stávající zdravotničtí asistenti, kterých je podle našich informací zhruba 3000, tak by měli možnost si dodělat ten rok studia na vyšší odborné škole a dosáhnout tak na kompetence všeobecné sestry.
Já chci tady poděkovat Ministerstvu školství, mládeže a tělovýchovy za velmi dobrou spolupráci na tvorbě tohoto návrhu. Chci samozřejmě poděkovat těm, kteří se na tom podíleli, jak to byla hlavní sestra, pan náměstek Vymazal a další. A já věřím, že v průběhu měsíce března už tento návrh pošleme do vlády, tak, aby se ta situace rychle řešila. Myslím si, že jde poměrně přelomovou záležitost, která by mohla napomoci odstranit nedostatek zdravotních sester, ale znovu připomínám, jsme si vědomi toho, že i při vyřešení systému vzdělávání je třeba i finančně posilovat jak zdravotní sestry, tak lékaře. Televize Nova. V rámci, tak jak bylo řečeno, prošel ten návrh připomínkovým řízením, kde jsou osloveny zdravotní pojišťovny. Mám trošku pocit, že tak požádám pana náměstka, aby mě doplnil, že ne všechny pojišťovny s tím byly nadšeny, ti, kterým to vyhovuje ten stav a kteří mají méně těch chronicky nemocných a nákladných pacientů, úplně na to přistupovat nechtěli, ale nakonec si myslím, že ten návrh byl akceptován a prosím o detaily pana náměstka Filipa, který s nimi jedná. Určitě, pojišťovny nebo svaz pojišťoven a VZP jsou vlastně připomínkovými místy, takže všechny návrhy dostávají standardně k připomínkám. Samozřejmě byly tam nějaké technické výhrady, které jsme se snažili zapracovat, protože třeba nám pomohli ten zákon nebo tu novelizaci vylepšit. A potom tam byly některé, jako bych řekl, jako ideové problémy, to znamená, že ten, jak to, co říkal pan ministr, prostě ten stav tak, jak je, tak někomu vyhovuje lépe, někomu hůře, ale to tak je vždycky u každého zákona a myslím si, že je to připraveno tak, aby to ten systém ztransparentnilo a aby byl více spravedlivý. Takže Žena, jak by měly vypadat konkrétně ty motivační programy? Tak já možná zkusím uvést některé představy a příklady, které by mohly fungovat, ale samozřejmě se ukáže v praxi to, co vy jste zmínila, hypertonici. Já si myslím, že to je docela dobrý příklad, protože pokud tito lidé budou dostatečně dobře sledováni, pokud ta výška toho vysokého tlaku bude korigována, bude držena v mezích, aby nezpůsobila další poškození organismu, tak je to určitě v dlouhodobém výhledu úspora pro zdravotní pojišťovny, ale uvedu další obrovskou skupinu pacientů, kde si myslím, že pojišťovny trochu jim dluží právě tyto dlouhodobé programy péče, to jsou diabetici, to je obrovská skupina lidí. Víme, že je postihují pozdní komplikace diabetu, které jsou velmi drahé, je to postižení ledvin, zraku, postižení končetin. Tam si myslím, že když ta cukrovka bude dobře kompenzována, dobře hlídána, budou mít preventivní programy, tak si myslím, že ty úspory mohou být obrovské. Ale nemám teď ambici vyčerpat všechny možnosti toho, co by pojišťovny mohly dělat, ale toto jsou standardní skupiny pacientů, které se i v zahraničí pojišťovny starají a mají pro ně speciální programy preventivní. Prosím, Amřichová, Medical Tribune, padla věta, že pojišťovna nám bude kompenzován mimořádně drahý pacient. Co to je mimořádně drahý pacient? Tak je určitá skupina mimořádně drahých pacientů. Bývají to třeba pacienti s poruchou krevní srážlivosti a podobně, kde ta úhrada ročně, nebo ty náklady na jejich péči jdou v řádech desítek až milionů. Kde bude ta hranice? Ta hranice zatím není pevně stanovena, ta je plovoucí, je to podle toho, kolik vlastně se vydává za jednotlivé skupiny a potom je to nějakých 85% a víc, takže na to je tam taková matice, která vlastně stanovuje tu hranici vysoce nákladného pacienta. Já jsem to nepochopila. Tak já vám dám ten základ. Prosím, ještě nějaký dotaz? Ano. Ta kompenzace, to je to přerozdělení. Ty finanční prostředky se prostě virtuálně dají na jednu hromadu, potom
se to přepočítá právě těma, podle těch nákladových skupin a potom z té hromady vlastně dostane každá ta pojišťovna určitý díl. To funguje už teďka, to je normálně vyzkoušený, zaběhaný mechanismus, ale jak říkal pan ministr, v tuto chvíli je to podle věku a pohlaví. A to jsou vlastně jenom dvě kritéria, které úplně nemusí, nebo teda vidíme, že nejsou úplně jaksi vyčerpávající, že jaksi ten strom života je trošku bohatější, než jenom, aby se dal popsat těmito dvěma kritérii. Proto je tam to kritérium vlastně podle spotřeby léků, které vlastně ukazuje na tu, kterou skupinu diabetiky, hypertoniky, ale i prostě další pacienty, kteří mají nějakým způsobem zvýšenou spotřebu a vlastně podle toho, jak budou zastoupeni v tom kmeni té pojišťovny, podle toho se vlastně dělá to přerozdělení. Prosím, další, ještě dostupně. Já jsem se jenom chtěla doplnit, protože jak jsem si četla ten zákon, tak tam to vypadá, že víc peněz by měla dostat Všeobecná zdravotní pojišťovna a pojišťovna. Já si myslím, že to zhruba odpovídá. Ale možná, že to bude motivace pro tyto ostatní pojišťovny, aby řekněme, lákali ty skutečně nemocné pojištěnce a také měli výrazněji zastoupeny ve svém kmeni. A to podle nás by mohlo vést k tomu, že jim nabídnou programy, že jim nabídnou lepší péči a to je vlastně smysl toho zákona. Další otázek nevidím. Děkujeme vám za účast. Těšíme se opět na shledanou. Zdravé a mladé pojištěnce. Nicméně na základě vývoje v posledních letech a analýz jsme došli k tomu, že jenom podle těchto dvou kritérií to nedostačuje, že je to nepřesné a chceme tam více zohlednit ten prvek počtu skutečně nemocných chronických pacientů, proto se zavádí ještě přerozdělení podle třetí kategorie a to je průměrná spotřeba léků. Když to řeknu velmi jednoduše, tak bychom chtěli, aby ten zákon motivoval pojišťovny o to, aby usilovali o skutečně nemocné pacienty, které by měly mít zastoupeny ve svém portfoliu a pak pro ně chystali preventivní programy, které by vlastně snížily náklady na péči u těch pacientů tím, že zabrání komplikacím.